Desítky lidí navštívili slavnosti svobody v Blovicích. Do města přijeli politici, zástupce amerického velvyslanectví a hlavně historický konvoj. Připomínáme si tady Blovicích každý rok, protože je třeba si připomínat naše hrdiny z druhé světové války, které přispěly k tomu, že my 71 let už žijeme míru. Není to samozřejmostí, každý den vidíme, co se ve světě děje. Já si během těchto slavností vždycky připomenu, že svoboda a demokracie je bohužel permanentně ohrožena a že právě američtí vojáci nám ji před 71 lety přinesli. A proto jsem šťastný, že mohu s ostatními lidmi z plzeňského kraje oslavovat příchod americké armády do Čech. Majitelé a řidiči historických aut slavnosti vnímají hlavně jako připomenutí minulosti. Pro mě je to velký svátek svobody a hlavně demokracie, kterou nám přinesl ten převrat. No, teď jsme 40 let tady nesměli s tímhle jezdit, bílý hvězdy museli být zamalovaný a nedej Bůh na to dát americkou vlajku. To jako, pro mě je to prostě úžas a do Plzně jezdím od roku 90. Pro nás osobně je to taková prestižní záležitost a hlavně připomínka historie, která by se neměla zapomínat a měla by zůstávat v paměti národa. Osvobození si přišli připomenout spousty obyvatel Blovic i okolí. Největší úspěch měla akce u dětí. Skončila válka, byla země osvobozena od nacistů, no. Takže můžeme teď oslavovat, že můžeme svobodně vlastně žít. Vzhledem k tomu, že mám malé děti, tak jsem z začátku nemohla, protože jsem měla maličky, ale dneska jsme vyrazili teda ve třech. Po položení věnců k pomníkům u Blovické radnice pokračoval historický konvoj směrem na Plzeň.